Strana 38, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Čteme. Paní prodavačka měla v bufetu 20 balíčků plátkového síra. Každý balíček vážil 10 dekagramů. Pozor na tu jednotku. Tahle se používá v celé Evropě a my máme tady DKG. Takže klidně používejme tu českou anebo DKG, tak jak se používá ve světě. Kolik dekagramů plátkového síra měla paní prodavačka v bufetu celkem? Tak co tam měla? Měla tam 20 balíčků, 20 balíčků po, po, po 10 po dekagramech. 20 x 10 dekagramů přidáme 0, máme 200 dekagramů. Tak, podíváme se na řešení. Je to tak, Paní prodavačka měla v bufetu celkem 200 dekagramů plátkového síra, B, kolik kilogramů plátkového síra měla paní prodavačka v bufetu celkem. Tak a teďka teda kilogramy a dekagramy. Jeden kilogram, no, se rovná 100. 100 dekagramů, čili 2 kilogramy, 200, čili 200 dekagramů. Rovná se 2 kg, tak paní prodavačka tam měla nabalíčkováno 2 kg plátkového síra. Tady bude možná ještě jinak formulovaná odpověď. Paní prodavačka měla v bufetu celkem 2 kg plátkového síra. Tak tohle byla taková jednoduchá, ale praktická slovní úloha.